Patučka a všechny verbíře. Pojďte za námi. A vy můžete zatleskat samozřejmě. Dámy a pánové, holky a kluci, 38 verbířů bojovalo o přízeň poroty, ale také o přízeň vás, diváků, protože anketa diváků je mocná zbraň. Vaše anketní lístky, které jste vyplnili a hodili do osudí, mohou jednoho z těchto verbířů posunout do odpoledního finále. Já si dovolím vyhlásit tady tohoto vítěze, který vyhrál anketu diváků v letošním roce. S počtem 89 hlasů zvítězil Antonín Žmola. Velká gratulace, blahopřejeme. Ale do odpoledního kola postupuje mnohem víc verbířů, takže předseda poroty Rudolf Tuček oficiálně vyhlásí další postupující. Především bych chtěl poděkovat verbířům, tanečníkům, kteří se tady potili a připravili nám krásné zážitky. Porota se též potila z jiného důvodu. Do finále postupují tito verbíři. Martin Vašulka. Jakub Juriga. Milan Pokorák. Martin Vaculík. Jirka Adamec. Aleš Rada. Pavel Vařecha. Marek Štěrba. Karel Vlašic. Jakub Jordán. A samozřejmě Antonín Žmola i z titulu, teda nejenom vítěze ankety diváka, ale i porota uznala. Ještě jednou velká gratulace, potlesk a blahopřání všem postupujícím. Samozřejmě musíme poděkovat i všem cymbálovým muzikám, protože i ty se zasloužili a dopomohli těmto vyvoleným k jejich úspěchu, takže poprosím o potlesk pro cymbálovou muziku Burčáci. Pro cymbálovou muziku Šmitec z Brna. A cymbálovou muziku Olina. No a konečně ještě jednou přijměte tedy pozvání na odpolední finále soutěže o nejlepšího tanečníka slováckého Verbuňku 2016, které začíná tady v tomto amfiteátru Zahrada ve 14 hodin a 30 minut, ale tam už se o vás postará a bude vás provázet v touto soutěží Ladík Šimeček, takže se loučíme v tuto chvíli i my dva, Helenka Hájková a Martin Rezek, hezký den. A odpoledne na viděnou.